Já jsem apeloval na to, abychom se bavili o ochraně práv těch, kteří migrují, kteří upíkají z konfliktu. A je tady ta povinnost jim pomoci vrátit se k důstojnému životu. Ale zároveň bychom měli mluvit i o ochraně těch zemí, přes které migranti procházejí, anebo těch zemí, ve kterých pobývají v počtech, které se těm zemím nedaří zvládnout. A díky tomu třeba může hrozit rozvratem jejich politického života. A to je druhá strana té mince. A myslím si, že je důležité, aby i to tady bylo slyšeno, že ta otázka bezpečnosti, zvlášť v spojitosti s těmito teroristickými útoky, které vidíme kolem sebe, se stává politickým tématem číslo jedna a s jasným dopadem i na život těch zemí, které do této chvíli třeba byly stabilní. A to si myslím, co říkám, to vyměnit tyhle postoje a upozornit na to, že to má i tu druhou stranu, jsem rád, že OSN poskytuje k tomu příležitost, že tady člověk může říci. Co očekáváte v této souvislosti od úterního jednání, úterního summitu k Sýrii, kdy Spojené státy a Rusko v posledních dnech velmi těžko nalézají společnou řeč, než by dříve nalézali lépe, ale v posledních dnech je to skutečně flagrantní. Co vy očekáváte od tohoto summitu, kde budete zastupovat pozvaného premiéra Sobotku? Tak víte, jak to je. Sýrie, na tom se shodneme všichni, že to je jeden z klíčových bolestivých bodů a zdrojů vlastně i těch migračních problémů. A zároveň ta atmosféra kolem řešení Sýrie, to je něco, vlastně máte takovou sinusoidu, která neustále vznikají dohody a my to spojíme s určitými nadějemi a pak, jak vidíte zrovna v posledních dnech, protože to byla zase určitá naděje na příměří a dohoda, o které se mluvilo a o které se říkalo, že je poměrně slušně založena. A my jsme svědky toho, že během krátké doby, skoro hodin, se situace opět znovu zvrátí. A pravděpodobně tady budeme svědky i výměn, které nebudou jednoduché, protože tady ještě hodně hořkosti z těch posledních událostí, které se odehrály v Sýrii. Ale my nemáme jinou možnost. Jakkoliv je to takto těžké, jakkoliv se neustále naděje mění v beznaději, tak přesto tady není jiná možnost, jestliže jsme si řekli, že cílem je skončit s násilím, jestliže je vytvářet v Sýrii podmínky, které umožní lidem tam žít a neutíkat ze Sýrie, tak my tady nemůžeme polevit. To znamená, z naší strany musí mít podporu všechny pokusy, které se snaží vytvořit prostor pro politické řešení a mírový proces v Sýrii. A tady vidím spíš prostor dnes a zítra, upozornit na to, kde si myslím, že máme falešné naděje, nebo kde si myslím, že se dopouštíme omyl.